Nazdar lidi, vítám vás, půjde na Stardo. Amigo, vítám vás u našeho dalšího let's playe ze hry Minecraft a jsme u single playeru opět, není to dnes tentokrát Quakecraft, ale je to opět single player. A minulý díle jsme byli v Netheru, je tma, nelíbí se mi to. Minulý díl jsme byli v Netheru a dnešní projekt, jak z názvu asi poznáte, bude to, teď zavedeme cesty k různým projektům, který budeme stavět, a příští díl bychom mohli rozšířit stáje, to by se mi docela hodilo. A minulý díl jsme teda byli v pekle, ano, v Netheru. A tu už je minulost, možná se tam ještě někdy podíváme, možná ne, mně se tam teda moc nelíbilo, bylo to takový ten ghast hlavně. A ještě bych jsem přemýšlel, že bychom si mohli rozšířit barák nebo sklad, protože jak jsem tady natísněný, hale jako prase, ale jsem tady s postýlkou natísněný tadyhle, takže. A navíc, když jsem kopal sand tam u jedné pláže, tak jsem neměl kam dát sandstone. Tady jsem si natěžil trošku, ještě mi tady zbyl sandstone normální, jo. Ještě mi zbyl normální sandstonek. Zbytek jsem vyházel, protože jsem měl vážně plno a ještě chci, aby se mi tam něco vešlo. Samozřejmě tu hlínu potřebujeme, takže se vyspíme a jdem na to. Tak pojď na to. Tak jo, vyspali jsme se. Zvláštně jak jsou tady ty dveře obráceně. Ale tadyhle jsou takhle. Nějaká grafická chyba, nevadí. A pokud jsme si mohli ještě upravit ten vchod, tak se mi to nějak nezdá. Vím si, že jsem minule sice říkal, že to upravovat nebudeme, ale já bych to přece jen upravil. Takže naše cesta bude završená. Začínat tady. Jo, tadyhle. Takže tak. Tak. A ji rozdvojím. Takto, takto, takto. A já jsem se zapomněl schody. Nevadí, nevadí, vůbec nevadí. Bych ji dokonce možná udělal trojitou, nebo ne? Já nevím, fakt nevím. Asi ne. A já mám docela nápad. Mám docela velký nápad. Co si to udělat takhle? Chci si takhle pár bloků udělat. Dobrý. Bychom to udělali třeba takhle. Tak. Jo, hned to vypadá líp. Takhle. Tak. Tak. Tak, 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 tak. Takhle. Sakra. Tak, no tak takhle ne. A dívu to musím udělat takhle. Tak. Dobrý. Aj. Dobrý. Takto. Ne, to už je moc, to je moc. To je moc, tohle. Takhle. Jo. Ne, tak takhle ne. Tady to máme celý nějaký zjančený. Ale celý takový divný tadyhle. OK, nebo to máme divný vedle. Tak. No, to jsem to udělal asi špatně na té druhé straně. Nevadí. I tak to vypadá docela dobře. Tak. Uděláme si tady takovou cestičku do Netheru. Dobrý, takhle. Tak, já jsem s tou takhle. Tak a další uděláme ke stájím. Z dvojku ke stájím. Dobré. Tak. OK, to by bylo. Takhle, tak. A tady vstup do stáje.
Takhle. Takto. Pojď. Ale jak to udělat, aby nám kuď neutekl dveře? Asi ano. Tak, tak. Asi jsem na dveře, protože těma jedinýma kuň neuteče. A on vypadá tak milé, podle mě vůbec neuteče, ale kdyby náhodou, tak si vyrobíme dveře, kde jsem nechal dřevo. Těch. V čistkách. Si normální dřevo. Jsem se docela nepřipravil na tohle. Tak jdeme. Tak, to stojí se docela pěkně. Ještě budu muset udělat víc těch. Takhle. Ne, tak to ne. Už mám jenom jeden. A já jsem si to myslel, že uteče. Nebo spíš jsem si myslel, že je hodnej a on nakonec ne. Tak. Když to zapalovače, ten mi teďka na houby. A tady mám to dřevo. Tak, protože bylo ostatního. Dobrý. Teď zatím nikam nepojedeš, koníku. Jestli mě. Ale ani to neskoušej, si nemysli, jo. Klídek, uklidni se, ty. Hele, pojď sem, dělej. Ty už mě štveš. Do teďka si byl v klidu, smrade. Tak. No, co to moc exkluzivně nevypadá, ale jedině takhle vyjedu. Že tam ty dvířka mám nešlo věct. Že má takhle super. Tak. Ještě, že neumí otevírat dveře, dobrý. A zavedeme to dál. A kde bych si chtěl ještě něco postavit? Musím teďka přemýšlet, kde ještě něco postavíme. Nebude soukromá ohrada a tam vzadu budou ty stáje. Takže tamhle dozadu. Budeme dělat v příštím díle stáje. Takže tak. A pojď. No, super. Pojď. Dobrý. Ještě kousek, tak. OK. Dobrý. A tady někde budou ležet ty stáje. Ještě bych si to nějak přikrášlil bílým dřevem. Dobré. Tady ho mám, poslední stáček. No ani ne stáček. Dobré, takže tady vedle toho, jak to bude schválně vypadat. Ale ne, takhle jsem to nechtěl. Tak to bude vypadat docela dobře. OK. No. Takhle. Dobré. Tak. A to design se mi docela líbí, nevím jak vám se bude líbit. Ale mně se docela líbí. Takhle, a jak jsem to udělal tady takhle. Ještě musím vyrobit schodiště. A jdem dál. Tak. Jsem ale někam. Tak. Super. Tak. Super. Aj. Super. Tak. Pojď. Pojď. Tak. Dobrý. Tím to vypadá docela dobře. Mě to zatím docela líbí a teď jsem pro schody. Teď jsem pro schody. Takže kde mám ty tady to? Tak, pojď. Tak, takhle nám to asi bude stačit, doufám.
Dobré, takže hlínu si dáme semhle a jdeme dál. Schody, schody, schody. A i to jsem nedomyslel, tak ještě něco. A nebo ne, já tam asi nebudu dávat tohle, co tam teďka mám. Bych to musel udělat všude a to se mi nechce. No jo, ale dřevo tam dát nemůžu, protože už ho nemám. Tam mám normální sandstone. Dobrý. Tak to ne. Tak, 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 tak. Ne, takhle ne. Tak. Dobré. Tak. Tak. Dobrý. Jo, to by zatím jen docela šlo. Au. A jdeme na design těch dveří. OK, jdeme na design dveří. Tak. Takhle. Tak to. Kolko to je? Takhle. Tak, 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 dobrý. Tak. Aj. Takhle to uděláme jenom na okrasu spíš. Dobrý. Čekat to není, to je sandstone, já potřebuji smooth. Upravený sandstone. Dobré, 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 dobré. Dobré, tak pojď, pojď, pojď. Dobrý, tak. Aha. Tak, OK, to by zatím stačilo. Takže ještě tadyhle. Tadyhle takhle, tak, tak. A tu točku tam asi dám. Dobré. A tak já se tady s vámi teda loučím. Náš projekt byl úspěšný, takže bude na stardo amigo.